DJI OM 4. Nový stabilizátor pro mobilní telefony vyniká magnetickým uchytem, který velmi snadno připojíme. Tak, a je to. Je krásně malej, skládací, stabilizuje jak na výšku, tak na šířku. Dá se použít jak pro video, tak pro focení. V kombinaci s tím softwarem, který si můžete nahrát do mobilu, umí úplně perfektně panoramatický záběry, umí timelapse, umí spoustu dalších věcí. Je vybavený samozřejmě sledováním objektů a líbí se mi na něm i tenhle ten přídavný stativ, který dostanete v balení a tím pádem ten stabilizátor může stát i úplně samostatně. Přijďte si ho vyzkoušet do Fotoškoda.